Pojď zahřívat nohy, vole. Dej si kalk, já ti nemůžu strčit mezi nohy. To jsou moje nožičky, piči, úplně piči. Trošku omrzlý, co? Jarek, já roštře nohy. Jaro roku 2002, po roku a půl se vracím pod úpatí třetí nejvyšší hory světa Kanchenjungi, která leží na hranicích mezi Sikkimem a Nepálem. Kanchenjunga je nejnepřístupnější 8000ová hora, ležící pochod k ní trvá 10 dní, což je oproti ostatním 8000ovkám, jako například Everest, terén, který skoro nepoznal civilizaci. Díky dlouhotrvajícímu zimnímu monzunu nás tentokrát nesužovaly miliony pijavic, jak tomu bylo na podzim roku 2000. Šli jsme nejenom známým terénem, ale cestou jsem potkal i spoustu známých tváří dětí, kterým jsem rozdával fotky z minulé expedice. Nebylo vůbec jednoduché je podle snímku najít a někdy to trvalo i několik dnů. Po několika dnech náročné chůze nás čekalo poslední osvěžení v horské bystřině. Exotický nápoj, po které mi začaly růst opět vlasy. Sedmý den jsme spatřili nádherný panoráma Kanchenjungi s jejich 5 vrcholama a v klidu jsme si zopakovali trasu, kterou jsme znali z pohlednic, ale teď jsme ji mohli ověřit v praxi a pomalu jsme se viděli pod vrcholem Svaté hory. Poslední 3 dny chůze po ledovci nebyly vůbec jednoduchý, ale když jsme se dostali do základního tábora, tak mě osobně vyhrkly slzy nadšení a štěstí, když to kluci byli totálně na hadry. Ale humor je naštěstí nepřešel. S tebou nikdy nepojedu na trek. Jak se říká, těžko na cvičišti, lehko na bojišti. Jak se vám jeví vaše velké himalajské dobrodružství? Čekalo nás nepříjemné překvapení, protože v místech, kde minule nespadla ani jediná vločka, tak tentokrát byl basecamp zavalovaný neustálýma přívalama sněhu. Krásný, tyhle. Já jsem rád, že zítra už nemusím dále výše. Zapomněl zavřít svůj stán. Kurva. Moje karimatka. Moje postýlka. Moje oblečení. Bé. Sněžení střídala i vichřice, která nám neustále znemožňovala práci ve stěně a ničila vybavení základního tábora, nutila nás neustále spravovat stany.
Konečně se počasí umoudřilo a pomocí satelitního telefonu a počítače Asus jsme dali světu zprávu, že vyrážíme do stěny. No a protože kameramana nikdo nenafilmuje, tak se musím nafilmovat já. Jsem tam, nejsem tam, třeba vím, snad jo. Náš kemp číslo 1, 6000 metrů. Tady se pomalu zabydlujem. Tady ten žluťásek není Korejec, ale je Martin. Výjimečně. Zatím velké překvapení ze stanu Jurek. Pohled do jižní stěny nad plánovaným výškovým táborem mluvil o tom, že tentokrát nás čeká jiná hora než minule. Lanex, rok a půl starý. Před rokem jsem tady malý vcítnul a omrznuli mi je pazoury. Teď se tam serem znova. Pojď tě zahřívat nohy, vole. Trošku omrzlý, co? Trošku nám tady bouří. Po noci, kdy celou sněžilo, tak začíná zase pravděpodobně pomažeme dolů, i když bychom chtěli původně jít vybudovat druhé výškové, ale zdá se, že by to bylo dost nebezpečný. Už ten ústup bude na hovno. Na každém kroku nás ohrožovaly nebezpečné trhliny skrytý pod sněhem a seraky hrozící každou chvíli zřícením. Hopla, ale kam pak skáčeš? To je daleko, ne? Je pravda, že radši dál, než blíž. Obtížný a nebezpečný úseky jsme měli zajištěný pomocí několika typů fixních lan od Lanexu. Tam nahoře, nebo někdo tam nahoře nás evidentně nemá rád. Přijel jsem sem za stálým počasím a málo sněhu a to, co je tady okolo, tak to hovorí za všechno, že jo? Počasí nás zahnalo zpátky do základního tábora a mě to vlastně umožnilo aspoň v klidu oslavit svý narozeniny. Unfortunately, Slavit se ale nedá věčně, takže v okamžiku, kdy se změnilo a zlepšilo počasí, takže jsme znova vyrazili do výškového tábora pokusit se vybudovat našu trojku, která měla ležet někde nad hranicí 7000 metrů.
Zatím jsme měli vybavený pouze první výškový tábor, který ležel ve výšce 6200 metrů, a druhý výškový tábor, který byl někde v okolo výšky 6600 metrů. Blížíme se k traverzu na druhé plato ve výšce 6200 metrů. Tenhle travers byl strašně nebezpečný, protože nad náma neustále padaly šutry od váhy 2 kg až do 2 tun. Výškový tábor v 6700 metrech. Už při jeho budování jsme těžce omrzli. V tomhle stavu úplně pod sněhem jsme ho nacházeli skoro pravidelně. S lopatou a v rukavicích je to nepředstavitelná dřina, ale filmovat ve vichřici s holýma rukama je strašný. Teprve 20. den jsme se dostali do výšky 7200 metrů a objevili jsme vrcholovou stěnu Kančendžongy. Teprve 20. den jsme se dostali do výšky 7300 metrů. Teplota se tady pohybovala od minus 30 do plus 50 stupňů. Poté, co se nám podařilo najít průchod labyrintem trhlin a ledovcových věží, jsme spatřili poslední kilometrovou stěnu Kančendžongy a za náma se otevřelo velkolepé panoráma hor. Mracích se tyčí vrchol Barunce a vzadu úplně v závěru je Makalu, Lhotse a nejvyšší hora světa Everest. Dneska je 11. května. Včera jsme se sem nějak domotali do našeho kempu číslo 4. Ve výšce 7400 metrů. Počasí není zase úplně ideální, takže se válíme ve stanech. No a uvidíme, jak se to vyvine zítra, jestli zítra zkusíme postavit stan ve výšce asi 8-4. Kdyby chtěli ven ze svého stanu. No jo. Zdá se, že nějaká lidská potřeba na něbe. Už jsme ve třetím výškovém táboře a na jihovýchodě od nás se tyčí nádherný masiv 7300 metrů vysokého Talungu. První pěkný den. Máme vzadu vidět Everest, Manaslu, Lhot, Makalu, Barunce a Chano. Další dva dny trávíme ve výšce 7800 metrů v jednom stanu, namačkaný na sebe a čekáme na vrcholový útok. Tomu říkají minařík. Tady tomuhle fešákovi... Takže... Bruce Willis. Jo, tak to jsem já. Když teď vypadá jak Petr Kratochvíl. To je kdo? Ty prachy v oboji by nebyly špatný. Máme to, to se nedá poznat. To je taková, to je kreatura lidství. To jsme my. Výška 7000 kolik?
No, když se o to hádají, tak 545. No, ale slovačtí bratři říkají, že 7700. A že jsme víc než krásná Džana. A zajímá se z toho krásně posedem. Výkonnost klesá, únava roste. Výšková choroba začíná působit plné své výšky. Nejsem s kým se počítá. 700 metrů. Individualita. Vyráželi jsme v jednu v noci a bohužel nahoru se v poslední fázi vydal pouze Martin, protože já a Zdenek jsme se vrátili zcela zničený do stanu a vypadali jsme takhle. Byl jsem v hrozném stavu, ale přesto jsem sobě ještě našel sílu k dalšímu pokusu. Po půlnoci znovu vyrážím směrem k vrcholu 5 poklenicím velkého sněhu. Po skalním traverzu jsme se dostali až do výšky 8500 metrů a tohle už je pohled na Džanu a za chvíli nedaleko ležící Talung, který má 7300 metrů, takže už jsou taky trpaslíci. Tečka na platu, 1,5 kilometru pod náma, je třetí výškový tábor. Nebo na sněhu ta červená praporka. To je vrchol Kančenjongy. Třetí nejvyšší hory světa. Po zdolání vrcholu Mount Everestu v roce 1998 se mě splnil další horolezecký sen. 14. května 2002, den potom, co se podařil výstup Martinovi, stojím i já těsně pod vrcholem Svaté hory. Dál můžou jen bohové a slib daný anglickým gentlemanem v 50. letech se musí dodržovat. Nikoho tu nemám. Jsem tady sám. Balím trojku a jdu se probíjet dolů. 10 hodin odpoledne 15. května. Jsem já zvědavý. Jako doufám, že tam bylo aspoň vařiči dobra někde. Aby se mohl vařit, napít něco. Tak zatím.